Bio sam kilometar od svého telefonu. Takže jsem nenatáčel. OK. Ne, já budu hnědý. Já budu červený. Ne, nemůžu být červený. Já bych chtěl taky být červený. Hele, jak vypadám? Já jsem žlutý kásek. Tak co budem? Nebudem si to ukazovat. Jak? Nebudem si ukazovat, co jsme. Mě by zajímalo, co jsi. Mě by zajímalo, že jsem impostor, jakože jsem týpek, že jo. Já jsem to tam měl napsaný, kdo co je. Co seš? Ty jsi člověk. Ano, já jsem crewmate. Já taky. Jdeme po ně tásky, kde seš? Daleš. Čau. Kde jsi? Ne, ty máš nůž. Hej, ale to je pet, to je pet, to je pet, to je pet. A víš, jak se dává emergency? Jo. Že jdeš a dáš use a tam máš emergency. Tak pojď za mnou. OK, ne, budeme. Hej, když ti někdo zabije, tak já ho zabiju taky. Co? A! Reaktor! Ta oxygen! Neudělal jsi to ty. Ne, neudělal. Protože jdu ten task splnit. A já. Hej, budeme blízko, jako aby jsme se slyšeli. Jo. Já tady dinosaur vedle mě. A tady dinosaurus T-Rex, bro. On to dělá, on to dělá, on to dělá. Hej, ten dinosaur furt chodí tam. 2, 9, 2, pom, ok. Oxygen. Ještě jeden task. Ano, ještě jeden oxygen. On tě zabil zelený. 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 On mě zabil. Já jsem věděl, on furt za mnou chodil. Lime. Já jsem mu chtěl utéct, ale mi spadl mobil. Ne. Kuličky. Všichni pro něj hlasujeme. Já tě budu stekpět. Ne, já jsem vlastně jdu. Já tě budu pronásledovat. Jsi člověk. Ano, jsem člověček. Já si to radši zkontroluji, že budu za tebou chodit. Jsem člověčina. Já ti věřím. Ty jsi měl ten žlutý kolor vidalko, jo. Na mě hlasoval ten červený. Ten jsi zemřeli. Ne? A jo, dva se odpojili, jeden cípl. Jo, to jsi ty. Čumí na toho impostora. Jo, je to impostor. Já jdu žrát, mějte se krásně. Mě by zajímalo, kdo je impostor. Je, já jsem duch, já tady vidím ostatní duch. Tady je ten impost, ten šmej. Ty vidíš toho ducha? Jo. Tak je nevidím. Kde se? Já můžu chodit přes dí. Ajajaj, ty běžíš za mnou. Já taky bojím. Já tě hledám. Ty jsi duch. Já tě budu strašit. Au, au, au. Já tady procházím přes dobré, dí. Žiju. Kde se? Já jsem tady. Tady je další duch nějaký. Ty hledáš duchy. No tady. Ty jsi Ghostbuster. Já se jdu změřit. Já se, pojď do té healovací místnosti. Tady. Okay. A hele, jde. Jak vypadají ty duši? Yes. Dušičky, dušičky. Hej, chceš vidět, jak chodím přes dí? Ne, nechci. Proč já to vím, jak? Já chci splnit task. Jus, tak dej use. User. Já můžu. Jo, můžeš. Můžeš co? Plnit fake tasky. Můžeš plnit fake tasky. Někdo vyhodil elektriku a já jdu na židli, což nejde, tak já jdu na toalety. Kde seš? Já tě zkusím najít. Je tady jsi! Čau. Vidíš mě? Já jsem v tobě. Hele. Ty mě nevidíš. Ne, nevidím. Chci tě dostrašit. Já ti utíkám. Ne, neutíkám. Hej, tebe hodní aj ten impostor za tebou chodí. Ale už odešel. Víkend ve. Jedu přes dí. A jo. Ty já to dám emergency. Hej. Emergency! Tohle. To vidím. Běž dělat oxygen. Chci nám pomoct s oxygenem. Jdu. Kde to je? Mně se to neukazuje. Někde tady. No. Já vám ho pomůžu, jo. Ty se nemusí starat. Tady. Ještě druhý oxygen. On to, jo, už se. Tady toto. Ne. Oxygen. To musí dát heslo, my umíráme. Já chci střílat. Nevidím ten task. Kde jsou androidy? Co mám střílat? Tady to není. Je po nás. Už nemáme šanci. Ne. Tento a ten druhý zelený byl impostor.
Tak já se jdu zabít, já jdu žrát omeletu. Go, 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 go. Tak jo, dám tam nebudu impuls. Jestli budeš impuls, tak je po tobě. Musím posadit. Tak si seď. To bude úplně ideál, když budeš sedět. Já se podívám, co tady mám za to. Hačáme. Tak by řekla moje sestrička. Hačáme. Hačáme jak v Oháju. Já můžu být červený. Jo? Ne, já chci být červený. A... Ne, červená je zabraná. Ne, mě to proměnilo na fialu. Jo. Já si dám chobotnicu, je. Teď. No však. Jo, stihl jsem ji. Ajajaj, nějaký jsi člověk. Já jsem kůmek. No tak já jsem taky krvej, že jo. Já se ale bojím. Mám to chobotnice. Já se tě bojím. Jaká chobotnice? Kde jsi chobotnice? Ale tady na mě. Fuj. Ty prasátko pepino. Prasátko pepino. Bo. Můžu chodit za tebou? Jo, můžeš, asi se budeš. Já jsem ti to ukázal, že jsem kůmek. Takže mě můžeš vědět. Já se bojím, jak to má ten nůž vždycky. To je pet. Já vím. To je mazlíček. Nechoď za mnou. Nebo si budu myslet lidi, že jsi impostor. Mě to plně pás. Jo. A víš, co jsem? No, člověk. Ne, nejsem. Já jsem impostor! Ty jsi impostor. A jak jdu zabít? Potom. Nic se nestalo. Vůbec nic. Já to napíšu do chatu. A to nemůžeš. Taky. To nemůžeš. Tak když napíšeš, tak... taky nevíš. No, taky to tam nevyhledá. Já vyhledá. Nevyhledá ti to tam, když to tam nedá. Tam impuls, tam napíšu. Ale dá. Impuls, napsal jsem to čínsky, ale nevadí. Ne, nemůžeš. Jo. Máš mute. Náš bys byl venku. Já ti vyhlasuji. A to nemůžeš. Ty nic nemůžeš. Ne, vyhlasovali! Oni na tebe nehlasovali. A vyhlasovali crewmate. Yes. Hej. Já jsem mohla vědět, že jsi impuls. Pan Modrásek. Já jsem ti chtěl utéct. Já vím. Duchu. Ty jsi mě zabil na dálku. Já ti budu za to strašit. Mou chobotnicu. Ta tvoje chobotnice jde furt vidět. Ano. Já jsem tady boxem. Vidíš mě duchu, že jo? Duch. Tady na druhé straně. Já tady se vidíš tu chobotnici. Pomoc, duch. A jaže? Dali jsme. Postři to nedali. Dali jsme to. Já vím. Bostři, to nedali. Jaž, dali jsme to. On si zabrat. Co je toto? Já si koupím červenou. Čum jsem červený. Já mám všechny zamklé, jo. Koukej, já jsem červený. Hej, ty se máš. Já jsem si to udělal za robuxy. Kolik máš robuxy? 900 něco. Ne, já jsem si dal hrozný skin. Vidíš, jak jsem trapné? Jo, jsme crewmatey. Jsme crewmatey. A? Ne, já jsem si to stihl dát. Ej, podív se na mě. Co? Wow, jsi holčička! Jsi holčička! Já jsem myslel, že je to medvěd. Grl. Čau, holčičko. Tak, však. Však, holčičko. Já ti zabiju. Ne, nejdeš, ty nejseš ní post. Nejseš ní post. Já ti zabiju. Já jdu do To není ventka, to je kalkulátor. To jde opravit. To nejde opravit. No fuj. Pomoc! Modrej! Černobílej! Hej, rychle, opravit. Černý policajt! Černoch!
Já jsem taky policajt. Ne, já jsem byl policajt. Teďkom jsem kočička. Mrtvola! Mrtvola! Já viděl mrtvolu. Kdo to udělal? Toto! Cheese pizza. Cheese pizza? Ano, udělal to cheese. Udělal to pizza. Já skipuj. Ne, neskipuj. Hej, ne, že budeš hlasovat na tu cheese pizzu. Já jim chci zradit. Tak ty seš impostor. Ne, cheese pizza. Cheese pizza. Není impost. Ne. Hej, poslední kolo. On za mnou chodil. Tady jsou ještě. Koukej. Ne, já. Mě vyhlasili. No tak to je super. Já nebudu jak duch. Jdeme hrát jináčí hru. Ty nechceš být duch? Já nechci být duch. Nechci být kočička. Tak jdeme. Třeba, co budeme hrát? Tak jdeme lívnout? Jo, lívnem. Zahrám si schovku. No jo. O tři roboty. Hej, kolik je levnější pet? Já bych chtěl peta hrozně nějakého. Ježiši, moje kamoška. Za Roboxy, Tome. Nevíš, kolik stojí nejlevnější pet? To nevím. Tam je poslední koulička. Já jdu sežrát. Tak koukej, nejsmutnější moment v historii. Začínáme druhé noven. Hej, jak jako? Chceš měm? Nebo kde chceš schovat? Nevím, budeme hrát tady Feeding Trash tu. Tam se jde schovávat? Ne, jdeme servírovat ten odpadky. Dobře. Což je super. Hop. Dobře. Ok, tak to je cool, budeme, já už jsem to trošičku rozjel, ten UF. UF Jans Union. Jsi offline. Ne, nejsem. Tady si beru svůj. Nobody. So don't study, this is my restaurant. Kde seš? Budeš mě pomáhat. Brát. Nebudu. Budeš. Doberu. Sám. Co? Mám být s tebou. Já mám 5 korun. Já jsem bezďák. Mám 5 korun. Tak jim vyžeru ty tvé prachy. Ne, nevidíš. Hej, můžeš jít ke mně. Kde jsi? Na druhou stranu. Na druhé straně úplně. Já beru ten. Mě to trošku laguje. No tak to není trošku. Já si vezmu odpadky. No ber si odpadky a pak z toho udělej jídlo. Fuj. Fuj. Hej, to mají žrát ty postavičky tady. Teď někde na konci já tam jim dám další odpadky. Mě na žrádlo. Já už nemůžu upgrade it. Já musím jenom expand. Koukaj. Děláš ASMR do videa? Jo, no. Já jdu pro lejsky. Lejs chips. Moje klíče. Lejs chips. Ty tam došel. Natáčíme. Tady se ptá, že natáčíme. Tady se toto žrádlo. Hej, tady seš ty. Oni ti obsloužili, oni ti dali odpadky. Fuj. Já nechci odpadky. Chceš odpadky? Kde seš? Na konci té ulice. Na konci odpadkové ulice? Ano, na konci té nejšpinavější ulice na světě. A ty běžíš na místě. Moje. Moje trash. Vidíš mě? To mi křání. To nejsi ty. Jsem to já. Počkej, jdem do jináčí hry, kdy se ti to seká. Já jdu pro piky, nedělej to ASMR. Dnes tady uděláš ASMR, já jdu pro piky, já umírám na žízení. A já se upakuju. Tak... čekajte, tady toto bude menší prostor.
Vůbec se nic nestalo. Šel jsem si jenom pro Piky z Ohája. Nebudeme hrát něco jiného? Mhm. Myslím, že to trošku laguje. Samozřejmě. Bon appétit. Ještě, že... Počkej, uděláme video z Minecraftu. Tak jo, toto video ukončujeme. Mějte se krásně. Tak. Čau, čau, čau. Dejte odběr, dejte lajky. A nezapomeňte, že za 50 tisíc odběratelů se odhalíme, což je super věc. Tak čau.